není touha být lepší, jenom obyčejná chamtivost. Nebo obava, strach. Co když to všechno, za čím se tak ženeme, vlastně vůbec nepotřebujeme a možná ani nechceme? A co když všechno to, co hledáme, máme už dávno v sobě? Často soutěžíme o medaile pozornosti, jenom proto, abychom ostatním dokázali, že jsme vyhráli. Přitom nevidíme to, že nejvyšší cena, kterou lze získat, je ctnost. Otevři oči. Když je občas všude tma, tak vidím pořád Boha v ní. No cítím v hloubi duše chlad, když jsou lidi tak ohavný a mluví z tebe strach nebo ty látky, co tě pohání. I když je život někdy zmrt, stejně má všechno, co má mít. Hledám mír, sorry všem, co chtěli, abych pořád řval. Může za to věk nebo to, že mám to, co jsem si přál. Slova svý píšu ne proto, abych byl v očích král, ale spíš, aby zůstal odkaz, až se podívám. Nevím, kolikrát zbudím se v tomhle světě, než to vzdám. Nevím, kolik z vás vidíte věci stejně jako já, no stejně hodlám to psát dál, i kdyby zůstal prázdnej sál. 26 let a každý moment žít mi za to stál. Když zavřu oči, vidím slova, slyším život, není zlej. Jen člověk někdy chová se špatně, když nevidí směr. Často přišel mi osud nefér, když jsem byl uvízlej, ale nikdy ne tak moc, abych byl práskat na fízlech. Utíkám, nesnáším stát totiž dlouho na místě. Nevidím ty lidi žít, ale přispívat na sítě. Dostal jsem dar, že můj hlas zní o trochu víc hlasitě, tak se jen snažím poslat dál k lidem to, jak já vidím svět.